pan opět. Nechal leška v plamene. No víš to, a nemůže končit a chodit. Reklama. Vy taky? Alright. 100%. Největší tu, co existuje, vole. Vole, ne. Máš to. Točky, vole. Jajda. Tiš, a padnu, no. Co je to? No tak může nemůže. Proč máš to vstupě před mnou, co? Ty vole. Ty úchel normálně. Ty máš říká. Vole. Pomátka, Filip, pomátka. Já jsem úchel. Já si je nefotit, ty se nechceš fotit, vole. Tohle to můžeš ukazovat tvýmu dítěti třeba. Jak jsi zbavil v sobotu v Petrách. Já si tam já adoptuju nějakýho. Tak já dostuji. Třeba to. Nejdu do toho tebe bejče. Ani děti, ty.